Čau lidi, vítáme vás u dalšího let's play, tedy snad předposledního nebo posledního let's play ze hry Dead Space 3. Mikrofonu je Matrix6XL a... Zap! Čau! A... Čau! Tedy jdeme dál, konečně máme úkol, jelikož jsme tady neměli vůbec žádný úkol, ukazovalo nám to tady doprostřed cesty, dobré. Už jsme si potom měli zbraně, ať jsou zase trošku silnější. O, kapičku. A můžeme pokračovat dál. Pomoc silnější už být ani nemůžou, ale... No, asi tak. Jelikož poškození máme na té jedné zbraně úplně maximální. Oh, to, rána M3. Chtěl. O, jak jsem to udělal? Aha. Strlo, ne? To udělá. Jo. Já jsem jako takový křičem. Dobré, mrtvé. Hoho. To byl pěkný. To jo, no. Takže jo, opět další puzzle. Shit, another puzzle. To je ten samej. To je akorát jdeme zpátky, ne? Ne. Nejdeme jo, zpátky. Jo, to jdeme zpátky. No. Nejdeme zpátky. Teď tenkrát to řeším já. Akorát nevím. Jdeme zpátky. Kurňa, já nevidím přes rameno, co tam zadávám do prdele. Tak jsi... To je dementní. Já nevidím, co tam zadávám. Já nevidím přes rameno, co tam zadávám. A tak tohle jsem v pohodě. První máš dobře, to máš taky dobře teďka. No, dobré. Ah, jo. Fakt je to tady jak ve Vetřelcovi. Tohle další markery. A místo ale pro... Robotek. Jo. Yeah. Není čas. Není strafek. A já si myslím, že jsi to ty tady přede mnou. Au. Ha. No, jsi bubnutej, to je prdeli, co? Ježíš, ty jsi zdechnul? Jo, na já jsem se tady úplně dařil, úplně jsem si aj liboval v tom, jak mi to jde. Jen tak dál zape. Sena robůtka, jo, prosím tě. Já jsem o tom nedával. Bukují vždycky na vrchu, nevím proč. Taky nevím. Dobré, to je všechno?
Tentokrát jsme zničili trochu rychleji, díky mému raketometu, co se osvědčil. Ne, není to všechno. Dobrý. Nebo ne? Tak teď už je to snad všechno. Robot tady. Droid. Ale tuhle flintu jsem si taky oblíbil. Další, vole, to si děláš prdel, oni nás chcou umučit k smrti tady těma sračkama. Už je to tam nastavené. Jo. Dobré, je to. Ne. Takhle je to správně. A to vidím pořád stejně. No, takže mi pomoct vlastně nemůžeš, jo. Víš, že je to kooperativní. Hele, další teleport. A nebo je to ten samý, jak jsi říkal, že jdeme zpátky? No právě jako, abych řekl, že jdeme zpátky, no. Ano, jdu. Takže, alo, hands up! A I believe I can fly. Tyjo, bacha, what the fuck? Ne, nešli jsme zpátky, tady je to jiný. Aha, no. Tady je to být zelenější. No, trošku jo. Ne, mi tam kradu, ne. Kladu ti bedínky. No, nikdo má nějaké. Dva jednou ránou. Tak ne no. Ty vole, bacha, tohle to nemám rád tady tyhle ty skřeky. Ne, ono to jde po mně. Ohuhuhu. Jo, hehe. Pojď sem. Pojď sem. Žiješ? Nežiješ? Žiju. Ty vole. Ale ne, já myslím tady tu podporu. Je tady někde jeden, co slyšel? Taky jsem slyšel. To je jedno, jdeme dál. Au. Tady je. Dobré? Jo. Ještě žiju. Hele, tady slyším pro robotka, ale já nemám žádného, takže si můžu trhnout. Já mám jednoho. Tady je, ano. Už mám jenom 4000 nábojů, měl bych si asi koupit nové. My musíme toto, přivolat si výtah, čekat na výtah, to znamená odolávat dalším idiotům. Asi teda nejspíš.
Ale nikde nic nevidím, tak asi to vcaj. Výtahová zali. Opět. A tak v klidu. Výtah je lepší jak přechodová komora. Teď jsem chtěl říct, že jsem zapomněl zapnout nahrávání, ale naštěstí ne. Ty vole, to je. No a na to vypotřebovali jednu celou munici. A dup. As. Hele? Hele, doufám, že tohle nebude nějaký paz. Pravděpodobně bude. Ale vůbec nevím, v čem spočívá. Super. Taky ne, a nemám rád, vole, když případně ruší nějaký smrdi. Jděte do prdelej, co je vám potom, co já tady dělám? Aha. Já si jim srát nebudu. Jdeš moc potichu na to, abych ti pomohl. Ty vole, zase? Ty jsi to ještě nezabil? Au. Jsem na zemi. Jdu za tebou. Zabij ho. Zabij ho! Ty ho nezabiješ, ty kolem něho projdeš. Jsi žucho. Potal si ty rychle vyhubit. Zase? Že už budeme mít klid konečně na ten puzzle skurvený. Já nevím, co s ním mám dělat. Jo, teďka to nechci. Takhle. No. Aha, už vím, co s ním mám dělat. Ještě jeden. Teď ještě ten poslední. Počkej, to si vezmu já. Počkej, já nemám lékarničky. No právě, jdu, já nemám žádnou lékarničku. Tak tady si to nazbírej, tady jich je. Já jich tady mám. Tak tady právě, že nemám žádnou. Tak já ti je dám. No, proč musíš, protože já jsem měl ty oho lékarničky, já mám dobře. Dobré, já jsem si nechal jednu. Ne, to je špatně. Počkej, musíme použít ten velký. To je ten puzzle. Ještě jednou otočit. Ne, nechat to tak. Ne, takhle je to správně. Tady to sedí.
teď to otoč tam, ano. Teď ještě ten poslední otočit. A jo, jo. A je to. Ani ne. Taky ne. Looks like it opened another activation terminal. We're getting closer to fixing this machine, Carver. Okay, zase výtah. Ne výtah. Hele, dívej se tady. Takže vložili jsme kodex. Finishing something that should have been done a long time ago. Well, stop it! You're tampering with things you know nothing about. Right back at you, jackass. Co to znamená teď? Vypadá to, že poslední kapitola, srdce stroje. Já, mně se neukazuje žádná kapitola, nebo jsme si to nevšiml. Ne, tam se ukázal okrad srdce stroje. Mně se nic neukázal. Nebo jsem si to asi nevšiml, asi jsem nevšímal. Já si poslední dobou vůbec ničeho nevšímám. Takže poslední kapitola, když si řekl, jo? Dobře. Takže jdeme zpět, úplně. Oh, to tady bylo? Ta hlava? Nevím. Ale tady září ten marker. Jo, září tady markery najednou. Well, you've successfully turned the city into a giant pretzel. Now what? If Serrano's right, I should be able to return to the first activation point to enter the final setting. What happens then? Hey, I work on spaceships, not aliens. To jste do té díry, jako. Ne, já jsem se vrátil pro něco, tam byla nějaká součástka. Jo. Jo, musíme tam jít. Ty to úplně oslňuje, tady je tma jak v prdeli. A jede. A jedem! Co? Wow, Superman! Dobré. Hele, já můžu přidat vlastně aj. Uhuhu. Bezva. To bylo pěkný. To se mi líbilo. A teď zase tohle. Ne, možná. Ne, tam se nedostanem. Ale dostanem, prosím. Jo, on už je všechno odečíná. Když jsme přidali energii, tak se to všechno odemklo. No taky se to snažíš vzít? To nejde vzít, to je nějaký artefakt. To je artefakt. Ah, jo. Ale tady se valí lékárna. No tobě, mě ne. Zpátky. Aha, tam jsme přišli, teď musíme jinam. Počkej, tady se něco si válí nahoře. A nejde to vzít takhle zase. Možná z druhé strany? Ne, tak ne. Jo. Kudy jsme přišli, no? No až jak on říkal, že se musíme vrátit úplně na začátek. This isn't the way, Isaac. There is a future for you, for all of us. Leave me alone, Danik. You can see them again, Isaac. Everyone you've lost along the way. It's a future with no regrets. I have no regrets. I have no regrets. One way or another, this will all be over soon. Jo, 2000, že? Ne. Jo, musíme jít. Ne, ještě mi, 3600. Jo, já vím, že to mám. Jenom taky půjdu k lavici. Vyrobím si ty největší lékárny, co existují. Jo, taky no, ještě vyrobím. Jeden sběrný robot se vrátil. Tak mám jich 12, teď těch největších. Já mám 4, vezmu si pátou a jdu na střední ještě dvě. Tak. Zasobníky pár. Hezky, haha. Cítím se mocný.
Ježiš, teď se mi vrátil sběrný robot druhej. Jo? Mně ještě ne. Čověč, jak to? Jsme je tam položili oba dva. Možná se mi vrátil, Lukáš? Ne. Nikdo se nevrátil. Všichni na mě seru. No, to už tak bývá. Tak takže teď jo, tady, že? Jo, teď tady, hle. Ježíš. Jo, jedna malá lékárna, ta se vždycky hodí. Jo, tady hle, už je to. Tam jo? Jo, tady, ježíš, ty si vole, ano, taky. Ano, já už to vidím, neboj se. Slepý jako, hle. Slepá patrou. Já tady mám lékárnu. Přední. Tak, co teď? Dál. Malinko jsem se lekl. Já mám napět. Blast Borgs. Pak autíkej dozadu. Hej, pojď tady na to, ať to zvyšuje to. Damage. Tak pojďte. Ty vole, hezky. Ještě někde někdo je. No ještě jsou tady ti malé potvory. Jo, tady tohle. Dobré. Ty vole. Hezky. To byl hutný fight. Skoro jako diablovka. To ono. Zastupí příšer. Jo. Ty, tudy. To bylo hafec příšer. Tady slyším, počkej, robota. Já ne. Tady je. To jenom ty slyšíš, paranojku. Tady je. Ne, já ho mám až dole, tady už jsem to asi vybral. Tak to možná. Ale. Další. Další Stargate. Sasa. Teď vlastně jdeme dolů, úplně na začátek. Jo. Bezva. Ne, tak ne. Je. Tady armáda je. Dronem ho asi nesejmu. Teď musíme nahoru. Nevím proč. Akorát počkej, zastavím se u lavice a zkontroluju tady, jelikož ty jsi kontroloval oblek. Tak já ho zkontroluju teď.
Jestli náhodou tady něco není, něco speciálního. No, to by možná taky něco, no. Není tady možná. Nic. Už mám všechno vylepšené, ne. Tak. Mám oblek úplně na maximum. Total maximum? Jo, total maximus. Maximus decimus? Nahoru, že jo? Jo. Jsem zvědav, co nás bude čekat teď, jelikož jsme přišli, no, nevím, co teď. Nevím, tam nahoru jsme jeli, když jsme tady byli? Jo, jeli. Jo, to je ono, tady. Byli na začátku. Aha. Mhm. Jo, teď musíme udělat ten... Ten druhej. Předtím jsme dělali tady tenhle, nahoru. Že? Teď ten... Plně nahoru to dej. A tady tyhle ty musí být... Taky, dole. Ne, musí být na středním. Jo, na středním. Myslíš, fakt? Aha. A, dá projít. Ne, moje. Ne, moje. Ty u toho stejně budeš moje. Stát. Ty se u toho, stejně se k tomu vždycky postavíš ty. Aktivace, kebíš? Takže lidi, spustili jsme to. Zase dolů, ty vole, ale už mě to totálně sere. Tam jde nějaký raketoplán. A ty kurvy si počkali, až to aktivujeme. Pičus. Ty vole, to... Ej! Vsaď se, že teď to budeme muset projít všechno ještě jednou znovu, jak i největší idioti, vole. Jo, že? Ta hra si z nás dělá prostě idioty. Ježíš, nech mě to stáznou, ty pochodku. Mě nenechat udělat stázy. Tak jsem se rozložil sám, no. Do prdele. Po mně stejně šli tři, já jsem... Ježíši Kriste, zase ten výtah, vole, jaj. Definice šílenství. Tahle hra je šílená. It's madness. Sanity. No, okamžitě jsem si nastavil raketomet a budu palit raketometem, takže se drž u mě, jo? Okej. Pokud mě zase nenatlačí. Jo, toto mě mrdá, toto vážně. Oni to přežili. Sečke mě stáze, já jsem ji vůbec nemohl použít. Oni mě to nenechali ani chviličku. Další. No konečně. Slow motion jsem dostal. Ty vole. Až to já poberu drop z nich. Jasně. No jo, no. Už letím, neboj se.